Zdravím všichni, vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu se budeme opět bavit o zákonu přitažlivosti a o další metodě, respektive o kombinaci dvou metod, z níž jedna je skriptování, neboli psaní určitého scénáře, a druhá metoda je vizualizace. Ještě předtím, než budeš ti tady to video určitým způsobem vykliknout, tak dám ti dva důvody, proč to nedělat. První důvod je ten, že pokud jsi člověk, který na tady ty věci nevěří, ohledně zákona přitažlivosti, což naprosto respektuji a vůbec si nikdy nic nevnucuji, jenom předávám to, co mi pomáhá na mý životní cestě, tak i tak tady ta metoda může mít pro tebe z praktického úhlu pohledu velký užitek. Protože když ji uděláš dobře, budeš se cítit líp, budeš se cítit spokojeně a šťastně. Pokud ji uděláš dobře. Druhý takový určitý důvod, proč byste se měli dokoukat, je, že vám řeknu hned na začátek svůj osobní příběh, jak díky tady té metodě jsem si manifestoval tady ten počítač. Když jsi sem už natočil jedno video, ale dneska jsem na ně koukal a nedá se na ně moc koukat. Jo, takže chci tady tu metodu znovu tak nějak vytáhnout z archívu a předat vám ji, abyste měli z ní co největší užitek. Co se týče tady té metody, tak je to vlastně něco, na čem jsem si já vyzkoušel, že zákon přitažlivosti pro mě opravdu funguje. Byl takový můj test, už jsem měl ze zákonem přitažlivosti nějakou zkušenost, už jsem mi manifestoval určitý věci a události v mém životě a chtěl jsem to posunout na další level. Tak jsem si řekl, OK, otestuju to, dám si 60-denní výzvu. Napsal jsem si na papír, že je to začátek výzvy 23. listopadu a konec měl být 23. ledna. A napsal jsem si, že chci manifestovat počítač, prostě super počítač, na kterém budu moct stříhat, hrát hry, bůh ví co, prostě hrozně dlouho jsem chtěl počítač, tak jsem si chtěl vytvořit počítač, chtěl jsem to otestovat, zda to půjde nebo ne. A využil jsem právě tady tu metodu a dá se říct, že se mi to povedlo, manifestoval jsem si tento počítač, o kterém už tady teďka minutu mluvím. A abych byl úplně přesnej, tak stalo se to tak, že jsem vlastně z ničeho nic dostal docela dost peněz, úplně z nečekaného zdroje, co jsem nemohl nikdy očekávat. Hnedka, když jsem slyšel, že dostanu peníze od jedné osoby, tak jsem hnedka se mi objevila myšlenka, že ty peníze musím použít na tady ten počítač. Takže jsem si pak objednal komponenty a s kámošem jsme ho složili. Ještě jsem ten počítač měl o něco levnější než celkově, kdybych ho kupoval někde v krámě. Jo, kupovali jsme ho ještě přes známýho. Takže tím chci říct, že fyzicky jsem vlastně ten počítač měl až týden potom, než měl být ten konec výzvy, takže se mi to jakoby nepodařilo, ale podařilo. Ale už když uběhlo těch 60 dní, tak už jsem věděl, že ho mám, že ho budu mít. Akorát jsem byl línej si objednat ty komponenty, takže díky mý lenosti se to protáhlo další týden. Každopádně tím jsem si já ověřil, že zákon přitažlivosti funguje. Takže pojďme si povědět něco o tady té metodě. Takže vaším úkolem je sehnat si toto, propisku nebo nějakou tušku a vytvořit scénář určitý věci, kterou si chcete manifestovat, nebo může to být i situace, popřípadě třeba osoba. A napíšete scénář té události tak, že už se to stalo a že už ji máte. Takže v mém případě to bylo, že jsem napsal určitý děkovný dopis, že jsem napsal děkuji vesmíre, jsem ten nejšťastnější člověk, protože mám svůj super počítač. A teďka napíšete, jaká ta věc je a jak se u toho cítíte a co s tou věcí děláte. Takže v případě počítače to je děkuji vesmíre, jsem hrozně šťastný za to, že mám počítač, který je mnohem lepší, jsem si ho představoval, je krásný, můžu na něm hrát hry, můžu na něm stříhat videa, můžu na něm co, bla, bla, bla. Jo? A napíšete u toho, jak se cítíte. Jde o to, abyste vyvolali v sobě ty emoce, jako že už to máte. Jo? Takže v případě osoby jsem šťastný za tuhle osobu, která je taková a taková, chodíme spolu na výlety a tak dále a tak dále. Takže můžete, vytvoříte si nějaký scénář určitý události nebo určitý věci, kterou si chcete manifestovat ve vašem životě. Potom, když už ten scénář máte napsaný, tak když si ho čtete, tak se u toho musíte cítit tak, že už to máte. Mělo by to ve vás vlastně probudit ty emoce. Jo, je dobré to napsat na papír, protože psaní je lepší forma soustředění. Takže když už tohle máte, tak vaším úkolem jenom každý den, dvakrát denně si tady ten dopis přečíst. Ideálně ráno, protože tím vlastně nastavíte vaši mysl a ráno a ještě před spaním náš mozek přebíhá z určitých mozkových vln, takže ráno jsme, když staneme, tak náš mozek je ještě v alfa vlnách, ne v beta, když se až probereme. Takže tím vlastně si zapisujete víc do vašeho podvědomí tady ten scénář. Protože můžete si to představit tak, že náš mozek je stroj na hledání
a řešení úkolů a problémů. Takže když vydáme našemu mozku nějaký scénář nebo něco, co chceme, tak náš mozek to podvědomě bude se snažit určitým způsobem vyřešit. Jo, takže využijte tohle. Důležitou věc, kterou je u tohle třeba zmínit, tak nepište, jak by se to mělo stát. Jo? Nepište, jak získáte ten počítač. Jo? To prostě není vaše práce, o to se postará život. Vy chcete být jenom v tom finálním výsledku, takže když chcete mít nový auto, neměli byste tam psát, kde jste si ho koupili, nebo jak jste na něj získali peníze. Prostě tady, o tady ty věci by se měl postarat určitým způsobem život. Váš prostě, vaše práce jenom ten konečný výsledek, že už se to stalo a že už to máte fyzicky, a tak dál. Dalším krokem je vizualizace. Co se týče vizualizace, tak pro některý z vás, kteří nevíte, co to je, tak je to jednoduše, si představujete určitý věci v hlavě, takže už se dějí. Jde o to, že vizualizace funguje. Používá se samozřejmě i ve sportech jako součást určitého mentálního tréninku a jsou určitý i experimenty, kdy se s vizualizací pracovalo. Například teďka jsem četl v knize od doktora Joea Dispenzy, v jeho nejnovější, teďka nevím přesný název, že dělal se experiment, kdy měli určitý pacienti nebo ty osoby, kteří se zúčastnili toho experimentu, měli si v hlavě představovat, že zatínají biceps. Jo? A po nějakou dobu, prostě měli takovou určitou formu tréninku, jenomže si představili, že zatínají biceps. A po určitý době, po pár týdnech, se změřila síla jejich bicepsu a ta síla se zvýšila až o 13%, což je docela dost na to, že nehli ani svalem, ale jenom svojí myslí si představili, že tím svalem hejbou. Takže tím se dá říct, že už jenom vizualizací ovlivňujeme naše tělo, tím, že si něco představujeme. Jednoduchý taky příklad je vlastně, když přemýšlíme nad nějakým problémem, vizualizujeme si hádku třeba s naším šéfem, tak vyplavují se chemické látky v našem těle, protože naše tělo reaguje na myšlenky, a vlivem toho zažíváme stres, vyplavují se stresové hormony, kortizol a tak dále. Takže tím vlastně myšlenkou ovlivňujeme tělo. A když to jde samozřejmě negativně, jde to i pozitivně. Takže když si představujeme třeba nějakou erotickou scénu s nějakou pěknou osobou, tak se cítíme vzrušený a tak znáte to prostě. Takže naše tělo reaguje na naše myšlenky. Další věcí, kterou je ohledně vizualizace, je dobrý si uvědomit, že když se učíme nějakou novou věc, tak náš mozek zapojuje určitým způsobem synapse. A když si tu věc opakujeme, tak ty synapse se určitým způsobem posilují, takže si pak tu věc zapamatujeme a už ji bereme jako samozřejmost. Byl experiment, kdy lidi měli hrát na klávesi. Byly tři skupiny, jedna skupina vlastně netrénovala vůbec, druhá skupina trénovala fyzicky a třetí skupina si jenom představovala v hlavě, že na klávesi hraje. A je zajímavý, že u té skupiny, která u první skupiny, která netrénovala vůbec, tak nedošlo k žádným změnám na mozku. Jo, žádný prostě nový spojení tam nevznikly. U druhé skupiny, která trénovala fyzicky, vznikly v té části, která je zodpovědná za hraní za klavír, na klavír, tak se propojily určitý spoje a vznikly tam změny v tom mozku. A je zajímavý, že i u té třetí skupiny, která vůbec na ten klavír fyzicky nehrála, jenom si to představovala, ve stejných těch obvodech, ve stejných těch částích mozku vznikly změny. Takže tím chci říct, že i když to fyzicky neděláme, tak naše tělo nepozná rozdíl mezi skutečností a tou naší fantazií, pokud to děláme dobře. Takže naše tělo vlastně prožívá to, co my si představujeme v mysli, že si to dobře představujeme, když to řeknu jednoduše. Takže naším úkolem, pokud si chceme manifestovat nějakou událost, je, aby naše tělo zažívalo ty pocity ještě předtím, než se to stane. Aby naše tělo zažívalo už ten pocit, že to máme. Aby naše tělo už bylo připravené na tu událost. A tím pádem je dobrý vidět, jak teda vizualizovat. Co se týče vizualizace, tak je dobrý, abyste si vizualizovali z vlastních jakoby očí, abyste se nekoukali na scénu, když jdete třeba, když si představujete, že jste dostali ten počítač, tak abyste neviděli Miloše, který dostává počítač, ale abyste viděli ve vašich fyzických rukách, jak už ho máte, jak na něj šaháte, jak na něm hrajete. Abyste prostě byli ve vašich očích. Jo, díváte se z vaší perspektivy. Je dobrý zapojit všech pět smyslů, takže co slyšíte, jo, když zažíváte tu věc? Co vidíte? Hmat, jo, na co si můžete šáhnout ohledně té věci? Prostě zapojit všech pět smyslů. A čím specifičtější budete, tím líp. Někteří z vás si řeknete, ale Miloši, já si nedokážu vizualizovat. Hele, je to o tréninku, prostě můžeš si představit, že máš teďka tenisový míček v ruce, tak asi dokážeš si představit, jakou má strukturu, jo. Jo, začni s něčím jednoduchým a postupně tu vizualizaci trénuj. Jo, je to jako se vším ostatním.
Důležitý taky je u té vizualizace, abyste měli zavřený oči, protože tím vlastně utlumíte 80% informací, nebo 70%, protože z našich očí přijímáme nejvíce podnětů. Když zavřete, náš mozek už nemusí zpracovávat tolik informací a díky tomu se dostáváme snadněji do hladiny alfa. Takže při té vizualizaci, což jsem možná měl říct hnedka na začátku, je dobrý, jste zrelaxovaný a když vaše tělo je v úzovkách unavený, uspalý nebo mrtvý, když to tak řeknu. Takže nejlepší to, když to děláte třeba před spaním, nebo když relaxujete někde na gauči po práci, a nebo po meditaci, nebo během jako součást meditace. Na konci meditace můžete vlastně si začít vizualizovat, což je moje asi nejoblíbenější metoda. Takže pokud jste udělali veškerý předešlý kroky správně a dvakrát denně si určitým způsobem představujete a čtete ten váš scénář a cítíte se tak, že už to máte, tak super, prostě, takže dejme tomu, že ráno vstaneš, teď si ten dopis přečteš, dáš si krátkou meditaci, potom si představuješ, že už to teda máš a cítíš se tak, že už to máš. Takže v momentě, když už se tak cítíš, že už to máš, tak za to poděkuješ, jsi vděčnej a vstaneš a jdeš procházet tím svým dnem, jo. A tam je jeden kritický moment. Během dne je dobrý, když se budeš snažit na to co nejméně myslet, a nebo když už na to budeš chtít myslet, tak si řekni, jak bych se cítil, kdybych tu věc měl. A prostě snaž se mít furt držet ten pocit toho dobra. Měl bys být spokojený. Jo? Když jsi spokojený, líp si věci manifestuješ. A je dobrý nesnažit se vůbec analyzovat, jak by to mohlo přijít. Jo? Ty jsi už dal ten svůj podnět, ten svůj záměr do toho, co Joe Dispenza tomu říká, do toho kvantového pole. A teď už je jenom na tom životu, aby ti to nějakým způsobem odrazil. A nesmíš to analyzovat, protože když to analyzuješ, tak jsi vlastně ta osoba, která to ještě nemá. Ty se musíš stát tou osobou, která už tu věc má. A když tu věc máš, tak nemyslíš nad tím, jak ji získáš, protože už ji máš. Jo? Takže takový ten trik, takže buď to vypustit, anebo už se cítit, že už to máš. A pokud jsi to udělal dobře, tak je ti vlastně úplně jedno, jestli tu věc získáš nebo ne, protože už se tak cítíš, jako kdyby jsi měl. Jo, a to je vlastně takový to nejlepší praktický uplatnění tohoto typu. Takže vyzkoušej tady tu metodu a pokud se ti podaří někdy v budoucnu díky tady té metodě něco manifestovat, tak mi to napiš do komentáře a rád si to přečtu. Přejděte si mě na Instagram, na Facebooku. Pokud chcete ještě nějakou další metodu na manifestaci rozebrat v dalším videu, tak mi to napište. Ještě mám pro vás možná nějakou schovanou v rukávu. A mám vás rád a uvidíme se do dalšího videa. Zapni si notifikace, ať ti další video neuteče. Dej mi tam odběr, abych pro tebe mohl natočit ještě něco. A hotovo!